Těpéro, pařmenky a pařmeni, vítám vás u druhého pokračování z pátého dílu ze série Tanktix a já doufám, že dneska už to konečně dohrajem a nebudu zase failit jako minule. Tak, nebudu dál zdržovat, hned se do toho pustíme. Jsem nedočkavý jak malý kluk, takže jdem na to. Stone Age level 5 a druhý pokus, tak doufám, že to bude. Tak, a jsme tady a hned začnem. Šup. Počkej, ne, ty ne. Ty pojď, tak čup a rychle probedni nejdřív. Tak. Tak, hned jdeme ovečky. Děláme ovečky, tady je ovečka. Šup do trouby. Teda do trouby, chtěl jsem říct. Do mlejna. Tak, další ovce. Další ovce. Tak, tady ten už to tady sebral, tak seber další. Hned si ho nakliknu na druhýho. Teda pardon, na třetí už. Tak, ještě musím sebrat všechny ovečky. Rameň. Tak. Ovce. Tady na té mapě by se mi hodil urychlovač. Tak, rychlost. Šup, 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 už pojďte se to tady vyhodit. Tak. Tady jsi někde viděl. Tady máme zbraň. Tak, ještě by někde mohla být. Jo, jste připraven z té kameny. A aby až tam potom hodím tu ledničku, tak aby už mě nic nezdržovalo. Jako minulé, že jsem to nestihl už tam hodit. Dobrý. Tady někdo po něčem střílí. Tady mám opravu. Tak. Takových podvozků, že to je šílený. Když se nám jeden bubnul. Tyba to nestíhám. To je fofr. Tak, kde máme ten dvojitý podvozek tady? Tak. Mám to jako předtím. Tam to měl celkem účinek. Tak. Ty vado, to nestíhám, mé. Další oprava, teď potřebuji radar. Vidíš to, našel jsem ho. Tyvo, to je fofr.
Ale lednička, tak ji hned použijem. Tak. Ještě by to mohl být někde nějaký bod, že jo? Tady. Ještě nějaký budr? Jo, tady budr. Super. Tak, takhle se to dělá, super. Teď se mi, takhle se mi to líbí. A všichni strážci jsou v prčicích. No, čo šeš, jo? No, to nevadí. To už je detail. Ale vodní. Vodní je sice hezký, ale... Jo, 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 to je ono, potřebuji. Písko, ledovej. Ale, fuj. Já jsem Magor, já to hodím na svýho. Ježíš Maria. Tak. Promiň. Ne! No, to je jedno. Ach jo, fuj. Tady. Ježiš, jsem to nepotřeboval. Počkej, tak já tam rovnou hodím 4. O, nebudu potřebovat asi. A nechám si to tady. Zbrání, to se asi bude hodit. Krásně. Ne, zpomalovač. Tady to všechno naházíme. Já jsem teďka zjistil, že to, že díly nepřátel dávají víc. Dávají víc do toho. Jak to mám říct? No prostě, že víc nabijej. Thank you.
Ale to je stih. To je hajzlík, tam furt lepí. Ale. Tak. Ty jeď, dokša. Tak. Co myslíte, stihnu to, než sem přejedu tady ty týpci? Jo, to dám. Vidíš. Utíkejte, utíkejte, kamínky! Dobře. utíkejte, kamínky. A tady máme šmejda. Máme ještě nějaký budr někde? By se ještě jeden hodil. Tady máme ten, co jsem chtěl říct, zapalovač. Tak to je naházíme. Mějme se, jaký má životy. Ups. Sakra, teďka jsem to hodil do Windowsu. To jsem přesně věděl. Kolik má, jaký má ten pohon? Dva motory, super. Trošku jsem se teďka ztratil. Šup. Ještě tam hodíme toto. Můžeme po cestě se sbírat zase nějaký krabice. A ještě je krabice. Tak. To je turbič, ty kráso. Tomu říkám Terminator. Ty král. Sakra. Taký dělo.
Já nechci hodně střelit, já chci tam pustit ty koule a pryč. Jak to, že to nejde, jak to, že mi to nejde přepínat? To je jaký divný. To dneska nějak nechce přepírat na pohled. Zab ho, hajzla. Ne! Dobře. Vedle. O, dobře, týpek. Teď jeden prsten, pro plamenomet. Tak. Tak. Zabiják žraloků. Ne? Tak. Tak. Plameneme, ten se bude hodit. Ještě není náhodou tady nějaká bedna, jo tady. Tak mám ještě tu třetí bednu. Ale, dvojitej motor, jsem na něj zapomněl. Sorry kámo, musím tě upgradeovat. Tak.
Hezky, už má hodnost. To půjdeme zničit první receiver. To vypadá slibně. No může mi druhý receiver. A může mi třetí receiver. Takže už máme prakticky vyhráno. Takže to je jenom všechno v obědu. Stejně ten zvuk tady toho sněžního podvozku je nejlepší. A co ti nezavaří motor? Tam je cestička. Víme. Upravíme, když nemusíme. A ještě mi nevypadla ta, aha, tak to jo. Thank you.
by byl teda hodně velký průser, kdyby tady nahoru někde byl tekutý písek, tyjo. To by mě teda totálně dosralo. To bych asi tady fláknul s obrazovkou. Tak, a vyhráli jsme. Teď jdem všechny jenom dorazit. Nebojte, Terminátor jede. A máme to, konečně! A rychle jsme to stihli dneska, 21 vteřin. To je úplně hukot. Což teda vteřin, co to asi kecám za hovadiny. 21 minut. Ale i 21 vteřin. Takže bomba, máme to z krku, konečně. Myslím si, že bychom mohli rovnou hodit tu šestou. Co myslíte? Co? Dáme to? Mám to dát do tohle videa, nebo to mám nechat na příště? Já myslím, že ta šestka bude taky celkem hardkorová, jako. Že tam říkám, budu tam ufoni. Tak se aspoň mrknem, ne, když už. Zkusíme to jen tak ze srandy. Vidíte to na mapě, jo? Vidíte to? Vidíte ty ufony? Ještě jsou jiný, než byly tam ty, když jsem ukazoval. To je co? A není tu žádný receiver. Víte proč? Protože musíme vzít tohleto. To se tady točí. A dovíš to sem. No. Nejsou tu skoro žádný ovce. Jsou tu nějaký bedny. Ksichtíky. Turbič. Zkusíme, jste viděli, jak střílí. Tak, musíme jinou zbraň. To
Zkusíme zkusit tohle. Ty vole, co to bylo? Ty krávo. Jo, teď vám konečně můžu ukázat tady, co se stane tady. Infected. Víte, šedne a šedne a dechá. Tak, a je z toho, nevím co to je. Ne! Kam já jsem ji hodil? Já to už nemůže, ale... On tam fakt došel! To je borec. Oh, shadow. Tak ale na tohle se vykašlám, necháme si to na příště, to jenom abyste věděli, jak to bude hardcore-ový. Nebojte, zase tak hardcore-ový to nebude, víte proč. Já vám řeknu proč, protože pak přijde... ta... lednička. Co to znamená? Já všechny zabijem. Tady máme krásné kamínky. Takže, pro dnešek už to stačí. Necháme se to na příště. A vidíte, udělal jsem jednu správnou věc a hned jsem to vyhrál. Jsem to minule posral tím, že všechny ty dobrý zbraně, všechny ty lávový, jak to mám říct, ty lávový děla jsem všechny dal na ten nejdebilnější podvozek. Tudíž jsem to totálně posral. A když už jsem tam měl vysokou hodnost, tak jsem měl ten blbej podvozek a nikam se nemohl. Takže proto. Teď jsem to vyřešil krásně. Tudíž super. Takže jsme to krásně stihli za 21 minut a 21 vteřin. Což je super. Takže já se těším na příště. Na 6. díl. Jo, už to nebude žádný pokračování nebo druhý pokus, bude to 6. díl normálně. A doufám, že ten 6. díl taky nebude na dvakrát. Doufám, že ho zvládnu na poprvý. No ano, uvidíme. No nic, tak se mějte. Já se s váma loučím. Těším se na příště. Pokud se vám video líbilo, tak dejte odběr. Pokud se vám líbilo ještě víc, tak dejte like. Ne, pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo ještě víc, dejte odběr. A pokud možno, tak napište, je občas něco. Nějaká komunikace musí být, ne? Si připadám, jak když to dělám sám pro sebe. Sice máme 100 odběratelů, ale nikdo skoro nepíše. No.
Taky si chci s někým pokecat, ne? Ne, si dělám srandu. Ale psát můžete, fakt, budu rád, když něco napíšete občas, nějaký svůj názor. Tak, a jak říkám, končím se. Končím, teda ne, končím se. Těpéro, lidi, těším se na příště. Nazdar.